Ahoj, já jsem Marek a vítám tě z Centra pro mládež. Přišly nám některé dotazy, které teď budeme chtít zodpovědět. Takže první dotaz. Je to důležité z toho důvodu, že na registraci dostaneš náramek, díky kterému potom budeš vpuštěn do katedrály, na přednášku, na workshop a také dostaneš jídlo. Musíme rozmístit přednášející do jednotlivých míst, musí se objednat jídlo a další věci, které jsou potřeba zařídit již před arcidiecézkem. Proto je potřeba tyto věci vyřešit již dříve a proto je i deadline 14. listopadu. Přijdi v pátek na modlitbu a potom se registruj až v sobotu před katedrálou. Cena 150 korun. Na setkání je pro vás připravená brožura, kde kromě písní pro vás budou připraveny i některé pozvánky a další zajímavé věci. V sobotu je v Olomouci parkování zdarma, takže doporučujeme, pokud přijedeš autem, dopředu se podívej tady na blízké ulice, u katedrály parkovat možnost není. Letošním motem setkání, které pro nás vybral papež František, je Maria se vydala na cestu a spěchala. Co si sebou vzít na setkání? Na předprogram budeš potřebovat spacák, karimatku, 200 korun a přezuvky. A na hlavní program ti bude stačit 150 korun a hlavně teplé oblečení. Na setkání pro vás bude připraveno mnoho zpovědních míst, takže určitě již dopředu se připravte. Pokud ti tvoje časové možnosti dovolí přijet jenom v pátek, určitě za námi přijeď. Těšíme se na tebe. Ale pokud budeš chtít i přespat, je důležité navštívit registraci na předprogramu. Pokud máš ještě nějaký dotaz, napiš nám na naši e-mailovou adresu nebo navštív náš Instagram a Facebook.